vás vítám na diskovce, která je pro nás taková jiná než jindy, když se scházíme u nás v baráku a povídáme si tak normálně, tak tady bude úplně stejná, budeme si povídat normálně. Ale ta diskovce je slavnostnější v tom, že vlastně to, co dneska představíme jako rekord, tak je věc, která by měla zahájit rok z tého výročí založení samostatného státu. Je to největší česká vlajka, o které si budeme povídat na konec téhle tiskovky, o jejich rozměrech a tak dále a tak dále. Bude k tomu mluvit osoba nejpovolanější, kterou bych tady chtěl přivítat, to je pan ředitel společnosti Libera, pan Jan Vereščák. A vítám také jeho syna, jméno nevím teda. Taky ho tam ještě. Taky ho vítám, pan Vereščák. Samozřejmě uprostřed, kdo neznáte, je pan starosta, pan František Kučera, dobrý den, pane starostě. Můj kolega Míra Marek, ale to mě se už tak nějak známe. Já bych poprosil asi na začátek pana starostu o nějakou řeč, kdy jsme se sešli k tomu, že budeme dělat největší vlajku a že vznik státu a že tady existuje na radnici okno, ze kterého tehdejší starosta v tom roce 1918 vyhlašoval tu samostatnost. A tak jsme panu starostovi nasadili brouko na hlavě, musel jsem poslat na řeč tehdejšího starosty, ale zároveň jsem řekl, že je to na vás a prosím o krátký vstup k tomu, co vlastně pro tu Českou republiku a pro Pelřinu těch 100 let samostatnosti znamená a jak to tady vypadalo třeba. Já jsem se včera večer trošku podíval do kroniky Pelřinova, která popisuje i toto období, samozřejmě jako celou historii města Pelřinova. Víte, že ten letošní rok má na konci magickou smyčku, která v těch dějinách našich zemí znamená hodně, že je to nejenom vznik Československa před 100 lety, ale i rozpad Československa vlastně budou samostatný suverénní stát před 25 rokama. Kdybych se měl vrátit k tomu těm slavným říjnovým do roku 1918, asi všichni víte, že toho 27. října tehdejší vláda Rakousko-Uherska napsala notu amerického prezidentovi Wilsonovi. Je to nota ministra zahraničních věcí, kde vlastně Rakousko-Uhersko přistupuje na ty podmínky k ukončení první světové války. Je to vlastně kapitulace Rakousko-Uherska. V té notě se taky zmiňuje něco o tom, že měly ty země, které byly součástí Rakousko-Uherska, získat určitou autonomii. Ta nota byla 28. října vyvěšena v Praze na Václavském náměstí a československý lid to pojal jako vznik Československé republiky, protože republika byla ještě ten den vyhlášena u svatého Václava. Ta informace se toho 28. šířila velice rychle po republice, dorazila ta zpráva i se do Pelřinova. Oficiální zpráva přišla odpoledních hodinách v 15:06 na Pelřinovskou železniční stanici formou telegramu. Rozšířila se informace okamžitě po městě, lidé šli do ulic, sundávali z domu ty znaky monarchie, shromažďovali se na náměstí a ještě ten den večer tady v těchto prostorách zasedalo mimořádné zastupitelstvo města a hlavním bodem toho jednání bylo, jak provést oslavu vzniku Československého státu a kdy ji provést. Bylo rozhodnuto, že ta oslava proběhne následující den v úterý 29. října. Tady ve 14 hodin se na náměstí shromáždilo velké množství lidí pelřinovské spolky, vedeny skauty, hrála tady hudba, zazněla tady státní hymna a tady v těchto prostorách ve 14 hodin zasedalo zastupitelstvo města, kde také mimo jiné bylo uděleno čestné občanství Tomáši Garifu, Marka Sarikovi a Aloise Rašínovi mimo jiné. Tehdejší starosta František Fára tady vystoupil z okna s projevem a součástí toho projevu, já jsem si těch pár slov napsal, bylo by to, co přišlo tím telegramem, a bylo to manifest, který vydal Národní výbor Československý. A v tom manifestu se píše v úvodu mimo jiné. Lidé československý, tvůj odvěký sen se stal skutečností. Stát československý vstoupil dnešního dne v řadu samostatných kulturních států světa. Národní výbor nadaný důvěrou veškerou lidu československého přijal jako jediný oprávněný a odpovědný činitel do svých rukou správu tohoto státu. Lidé československý, vše, co podnikáš, podnikáš od tohoto okamžiku jako nový svobodný člen velké rodiny samostatných svobodných států.
byla mi se taková hlavní podmyšlenka toho prohlášení. Po starostovi vystoupil ještě okresní starosta, poslanec pan Donát, a pak pan starosta dal pokyn monsignoru Vaňkovi, aby se rozezněly ty zbývající zvony, které nebyly zrekvírovány za války, zvony na kostelích svatého Bartolomě a svatého Víta. Takže to bylo asi nějaké ty první slavnostní okamžiky 29. tak podle tady prožívá. Děkuju, pane starosto, já doufám, že se na mě nebudete zlobit, protože se vám to celé rok bude hodit. Myslíte? No ježišmarja, takovýhle vědomosti a znalosti o tom, jako který to měl. Tak ono tam v těch rovnice bylo napsáno ještě daleko, daleko víc a podobně. No tak to je dobře. Já vím, chci říct to, že to nemáte jenom podmešek, protože je to povídání, ale ono se to určitě fakt ještě bude. Jsme oslavili ty stý narozeniny a my tu vlajku vezeme do Brna na veletrh, který se jmenuje Go a Region Tour. A jestli je možný tuto informaci dát do novin, tak budu rád. Prostě je to vlastně, řeknu, takový největší exponát, který budeme mít na stánku, jako podařilo město rekordů, jako muzeum rekordů a kuriozit, tak ta vlajka tomu stánku bude vévodit. Jinak na tom Region Touru my vezeme i další rekordmany, já je narychlo vyjmenuju, bude tam slovanská epopej, která je složena ze 163 846 dílů. Je to prostě kompletní dílo Muchovo, ale v kuslích. Paní Anna Počarovská na tom pracovala hodně dlouho, ze 266 lidmi. Takže to je jeden z exponátů, který tam budeme mít. Budeme tam mít vyřezávané draky motorovou pilou, budeme tam mít Big Trip, to jsou dva barci, jmenují se Láďa a Kateřina Bezděkovi a já jsem se s nimi potkal na Bali a oni tam přijedou se svojí Okinou, to je Škoda Octavia Kombi, ze kterou v průběhu dvou let objeli celý svět, jako možná první na světě, byli na všech kontinentech osobním autem při té svojí cestě. Jo, takže to je taky úžasná záležitost. Bez GPSky. Bez GPSky. Technická. Hele, vychází nám sluníčko. No. A po celém tom světě vozili vlajky od nás. Ano, po celém tom světě vozili vlajky od vás a rybičku. Ano. No tak vidíte, tak všechno zapadá do sebe. Vaše vlajky na našem stánku nebo Vláďa s Katkou a Okina, tak to úplně paráda. To jsem já neviděl, to je opravdu pro mě překvapení, že vaše vlajky jezdili s Vláďou po světě. Tak to je krásná práce. Nicméně ještě jedna důležitá věc na tom stánku bude, a to je osobní automobil Kaipan, který postavili děti, studenti středního odborného učiliště a průmyslové školy tady v Kladřimově. Vlastně sedm oborů postavil automobil, který prostě bude vystaven na tom našem stánku. Takže to je další rekordní záležitost, která představí město Kladřimov v Brně, nebo možná celému turistickému světu, protože došlo k tomu, že v pavilonu P se spojí vlastně Region Tour, to je představení regionu České republiky, a GO, což je vlastně nabídka cestovních kanceláří směrem do světa. Takže Region Tour a GO. No a ta vlajka, která bude vlastně základem toho státu, nebo bude tvořit celý záda, tak vlastně představuje náš projekt, který vám teď představí Míra, nebo něco vám o něm řekne Míra, ale to už přestane tlačit z boka. Ne, já jsem se šel podívat, co tam bude. Takže ta vlajka, kromě jiného, že ji budu ukazovat na festivalu našem a já nevím, kde všude bude vystavena, možná v Brně Olympii, jestli se nám podaří dostat prosadit výstava v srpnu, by tam měla být. Tak hlavně je to vlajková loď našeho projektu. Těch našich vlajek. Tak. Ta akce se jmenuje Český den s českými vlajkami. Ten den, jak je zřejmé z toho předchozího, je 28. říjen, kdy je prosté výročí a já už jsem o tom mluvil někdy v předchozí době, ale jenom stručně bych to chtěl zopakovat a upřesnit. My bychom chtěli, aby v ten den nikoliv pro zápis do České knihy rekordů vznikl rekord v největším počtu vyvěšených českých vlajek. Máme ty narozeniny, tak by se to mělo nějakým způsobem oslavit. A my dobře víme ze spousty zemí, kde podobné příležitosti se slaví úplně jinak, než se to děje u nás, že ať už ve Skandinávii, nebo ve Švýcarsku, nebo v jiných zemí,
tím, že ji vyvěšují někteří při všech těch státních svátkách, někteří při i svých třeba nějakých osobních výročích, a někteří ji mají vyvěšenou celoročně. A my trošku jsme poznamenaný ještě pořád tou minulou dobou, kdy se vyvěšovaly ty vlajky z povinnosti, ani poliv jenom český, tak my bychom byli rádi, kdyby tohle z toho výročí, který je tak pěkně kulatý a jsou generace, které takhle kulatý výročí vůbec nezažijou, aby to výročí bylo přelomem v tomhle z tom přemýšlení. Aby jsme prostě tu českou vlajku vyvěsili rádi, vyvěsili ji v co nejhodnějším počtu. A teď chci říct, proč nejde v první řadě o ten rekord. Aby to třeba potom se stalo i záležitostí běžnou. Tak to bychom si přáli a dobře víme, že 28. října 2018 bude veliký kvantum akcí po celé republice a velice dobře víme, že ty akce budou především na velkých městech a my bychom chtěli tohle s tou záležitostí trošku nabídnout nějaký námět pro ty menší města, pro malé města, pro obce, protože tam samozřejmě nebudou finanční možnosti, které by umožnily nějaký ukázalý akce, ale určitě se dá své pomocí udělat něco, co bude připomínkou toho výročí a co bude vlastně trošku jako jednoduchý, ale přitom můžete vidět nějakým způsobem spojit. Takže naše puška míří právě do těch malých míst a zaměřujeme tu pozornost hlavně tam a abych to řekl úplně prakticky, tak vzniká nějaký web, který na začátku března pod názvem www.nejvícvlajek.cz umožní těm, kteří se budou chtět do toho zapojit, se průběžně registrovat. My od nich budeme očekávat potom nějakou zpětnou reakci v počtu těch vlajek, který oni můžou garantovat. A my budeme moct potom vysčítat, bude tam vznikat nějaká fotogalerie a tak dále. Ale chceme tam dávat nějaké náměty právě na možný průběh té v podstatě jednoduché akce, anebo různých druhů akcí, které by oni mohli tam u nich si udělat. Tak už to nebudu víc jako rozvádět, chci jenom říct, že vlastně dneškem a zítřkem v Brně startujeme tu záležitost a tím pěkným startovním bodem je právě ta největší česká vlajka, kterou tady to chvíličku všichni vidíme. Tam už ji vidím. Já nemusím, já už ji vidím. www.nejvícvlajek.cz, kde se budou scházet ty vlajky z celé republiky a všem bude teda nad nima, nad hlavama vlád ta obrovská vlajka. Já chci jenom poděkovat společnosti Libea za to, že slyšeli na ten rekord, že pochopili hned, že to není tak, že chceme někde bávat vlajku, že máme největší a pušit se v hru, to my neděláme. My spíš vypichujeme lidi, kteří něco v České republice umí a já jsem popravdě, jste byli posledně moje lidi, já jsem zkoušel před váma nějaký výrobce. Pane řediteli, jak se to dělalo, kolik to je, jak je velká, kolik bylo spotřebováno materiálu, co na to říkali vaši zaměstnanci vlastně, když měli udělat takovou liškárnu, pověste nám něco o tom, jak to probíhalo v Liberci šití největší české vlajky. Tak je pravda, že jste mě oslovil asi před měsícem, bylo takové asi tak, v takové době někde už skoro před vánoční, už jsme víc mysleli na toho kapra. A nám, musím říct, zejména synovi, který ve firmě pracuje na pozici výrobního ředitela, když má k té výrobě nejblíž a má ji na starost, tak nám se ta myšlenka hned zalíbila. A co si budeme povídat, před těma svátkama už opadne taková ta bomba za tržbami a za tím, co charakterizuje ekonomiku podnikovou. A jsme říkali, ano, tak teď se to dá akorát využít, ten
prostor vyrobíme a vyhrneme se na to. No, původně jsme spolu, v tom prvním telefonátu jsme spolu mluvili o tom, že ta představa by v metrech vyjádřená mělo být něco jako 10x15 metrů. My jsme si říkali, proč ne, tak zkusíme 10x15 metrů. A když jsme se to začali si připravovat nářezový plán, tak jste mě oznámil, že někde existuje už 16-metrová na dílku. No, tak jsme říkali, no nic, tak uděláme 12x18. Možná někoho zarazí, proč tohle zrovna, tento rozměr. Drželi jsme při výrobě obě zásady, které zmiňuje zákon o státní vlajce, zákon o státních symbolech, a ten určuje dvě charakteristiky. Za prvé poměr stran 2:3, takže pak měli jsme překonat 16 metrů, tak jsme museli jít na 12x18, což odpovídá tomu poměru stran. No a druhá charakteristika říká, kam má sahat modrý klín, a ten má sahat do poloviny délky listu, či když naši vlajku složíte po dílce, tak ten klín by měl být akorát právě v tom bodě zlomu. Možná taková zajímavost, původně archivář Kurza navrhl naši státní vlajku s klínem, který sahal do 1/3. Zkoušelo se to pak na parníku na Vltavě a při praktické ukázce takovéto vlajky s 1/3 klínem, tak dospěli tvůrci a schvalovatelé k závěru, že do poloviny bude lepší. Takže odstud je odvozená naše státní vlajka, která mimochodem bude mít své sté výročí 21. března 2020, protože 21. března 1920 byla schválená. Tak, rozměry 12x18, základní rozměr, ono to ve skutečnosti je o pár centimetrů víc na dílku i na šířku, protože v těchto rozměrech se úplně, a je to textil, takže úplně na milimetry se s tím pracovat nedá. Zpracovávali jsme pruhy v šíři, čili látku v šíři 153 cm. Takže ta vlajka je vlastně sestavená z 8 pruhů, 4. No, je to díky tomu klínu trošku komplikovanější, ale 4 červený, 4 bílý. Kolik lidí na tom dělalo? Dohromady 7 lidí na různých pozicích, tak jak šly ty postupně ty fáze, ty výroby. A u většiny těch kroků se ty lidi jakoby potkávali, protože prostě v jednom člověku se s tím nedávalo se nic. Vždycky to bylo 3 až 4. Při balení potom, který vlastně jsme nezahrnuli do toho časového harmonogramu výroby, tak při balení ty vlajky pro transport bylo 5 lidí a trvalo to hodinu. Tomu předcházel hodinový úklid toho prostoru, kde se ta vlajka měla balit. Takže takovýhle... Takže jste si uklidili na fermě. Několikrát vlastně rajony se dělaly před stříháním těch jednotlivých dílců. Rajony se dělaly na konfekční dílně, kde se pak šili velký rajony potom při tom balení, který to bylo vlastně dvakrát. No. Takže my máme vymetý, no, vytřeho. To myslím, že je krásná informace, že Liba má vizor. Na Vánoce už bylo. To bylo takový váši. Jak se to stříhá? No, hlavně opatrně. My jsme tak upřímně vlastně nejdelší časový úsek byl příprava toho nářezového plánu, aby jsme prořezali co nejméně toho materiálu a usnadnili si práci tím, že vlastně jedním tím šikmým řezem jsme si připravili
dva kusy, dva ty pruhy, tak po tom, co jsme tohleto měli nějakým způsobem na papíře rozměřený, připravený, tak už se to stříhalo způsobem na 5metrovém stole, metr nějaký, a vlastně se odvíjela látka z role, naměřil se jedna míra na kratší straně, druhá míra, to byla delší, lištou železnou jsme si udělali, jo, ten úhel, čárku, horkým nožem, uříznout a zase odvinout, zbytek doměřit a takhle do nekonečna. To jako, vy tam nemáte žádnou místnost 18x12 No, ta místnost 18x12 by i byla, ale tak velký stůl nemáme. A tahat to všechno po zemi taky není úplně. Ještě bych zmínil k tomu říznutí, ten materiál, z kterého je vyrobená vlajka a z kterých obecně, z jakých materiálů se dnes vlajky vyrábí, tak je 100% polyester. My konkrétně vozíme tento materiál ze dvou zdrojů, jednak z Velké Británie a z města Devonu, a jednak většinově je to, vozíme to z Vídně, ale výrobcem je německá firma Otto Friedrich. Je to 100% polyester a nestříháme ten materiál, ale řežeme horkým nožem. A potom proříznutí automaticky se ty konce zase zatavují, takže nedochází k párání toho materiálu. Lehká. Přeci jenom je to plocha 218 metrů čtverečních, vlajka váží 25 kg. 24,9. Přesný čísla, tady máte k dispozici pak údaje. Já už jsem přidal něco. Co by tisk přidal, že jak se můžete použít. Vaším jménem. Našeho. Takže děkuju moc krát ještě jednou do Libence. Doufáme, že se vlajka objeví víckrát za ten rok, než jsme jenom avizovali. Když budete potřebovat, kdy vám točíme. Samozřejmě. Dotaz mimo tohleto povídání. Jakou máš hodnost ta vlajka, když to takhle vysí den na žerky? Ano, to je jeden z nejčastějších dotazů. Setkáváme se se zákazníky, který na rovinu se zeptá, jestli mu ta vlajka vydrží venku 10 let, takovýho nezbývá než odkázat, aby si nechal udělat smaltovanou tabuli. Tak to vydrží, ale blbě vlajek. Ne, proč se ptám, protože jsme tady letos měli, myslím, dožinky, no. Bylo tady zhodnění na náměstí a po skončení dožinek mi volala nějaká paní a byla strašně rozčítaná a říkala, pane starosto, když nemáte na novou vlajku, tak já vám ji koupím. Já vám trošku říkáte, no podívejte se na tu žel, jak ta vlajka je celá zamatlaná, zmuchlaná, tak jsem samozřejmě nevolal odpovědnímu pracovníkovi, jak dlouho tam ta vlajka visí, a on říkal, že ji tam dával ani ne před dvou měsíce. Takže jestli jak to prší, fouká, máte se toho tu fasádu, tak... Víte co, za takovou rozumnou dobu se považuje rok, ano. Ta vlajka by měla přeci jenom být pod nějakou pozorností. Jo. Každý si umí představit prádlo a každý ví, co má s prádlem dělat. Ano. Ta vlajka je vystavená smogu, povětrnostním vlivům a tak dále, ale je strašně málo uživatelů, kteří vlajku vemou, sundají a vyperou. Tím se významně ta životnost prodlouží. Významně. Ano. Samozřejmě víme dopředu, že bude vítr, bude bouřlivý počasí a tak dále. Nikdo nejde nesundat tu vlajku. Ona to musí prostě přežít tak, jak je. Takže zásadní pro životnost vlajky je to místo, kde je vyvěšená, jak i tam jsou povětrnostní vlivy. Ano. A víme o zákaznicích, kteří u nás se hlásí po třech letech a víme, aha, tak jim to vydrželo 3 roky, ano. A jsou zákazníci, kteří po půl roce tu vlajku potřebují vyměnit. Kulturní, civilizované firmy, protože to jsou naši největší zákazníci, ano. Vlastně výroba firemních vlajek, to je podstata našeho biznisu. Tak
mají zpracovaný manuály, jak nakládat s vlajkou a tak dále, ano. A zajímavý je, že třeba firmy, které se zabývají hobby, nechci jmenovat, používají vlajky, takový ty oranžový třeba, ano. A u nás v Čechách jim visejí do roztrhání těla, doslova. V Německu mají v manuálu napsáno, že ať je v jakýmkoliv stavu, že za 3 měsíce jim musí sundat, hodit do kontejneru a vyvěsit novou. No. Ale to jsou ještě ty miniaturní rozdíly, které se trošku liší. Jasně. Takže ještě to děkujeme. Vlajka už je tamhle, my musíme nenechat zmrznout děti. Zase jsou to studenti SOU a SPŠ Řibov. Když to tam dáte, budeme rádi a než tam vyrazíme, tak si uděláme fotku ještě jednu tady. Tak až budete kluci hotovi. Nejlepší. Krásná práce. Ještě se tady někdo pod. Tak. Přátel. A teď budu podsedovat. Vlastně je to jen trošku možný. Abyste vy tam na té straně to co nejvíc zvedli. A vy abyste to položili a zkusili napnout. To znamená týmy čikmo. Tak, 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 tak.